Hezký den přátelé, vítejte u další epizody, Haná jede a mým hostem je dnes podruhé funkční lékař Honza Vojáček. Honzo, ahoj, já tě vítám u nás. Ahoj Lukáši, zdravím všechny. Dalo by se říct, kinky back. <laughs> <laughs> Jak se to vezme? Nejúspěšnější náš rozhovor, já jsem se dneska schválně ještě díval, 148 tisíc slednutí, co wow. to říkáš? Jsem nadšen, že, <laughs> že to mělo takový dosah, mám radost. Určitě, asi můžeme pozvat, kolik kdo neviděl, to naše první část, to naše povídání. Aby já už teda nevím, co jsem tam říkal, ale zvu. Ale zvu <laughs> té první části. Takže určitě diváci si můžou pustit. Jinak já se rovnou zeptám, co se vlastně u tebe, my jsme to spolu počítali za ten Her. rok a půl, všechno vlastně událo a co se změnilo. Tak podcast jsme se dívali, vyšel v srpnu, myslím. Ano, ano. A v září se mi narodila druhá dcera, tak to je asi největší, největší taková změna od té doby. A a ještě jsem spustil v tu dobu projekt Klub umění být tak to je taky moje takové další dítě, i když rozhodně ne na takové úrovni, jak ty moje holky. Hmm. A mám z toho radost. A holky teda rostou jak z vody, daří si jim dobře? Je, jsou to dynamické holky, takže o zábavu je postarat. Potávili předpokládám. Tak, nezastaví se. <laughs> a klidně nám můžeš prozradit i něco o tom klubu, to je taky novinka, o které se já přiznám, jsem se dozvěděl až dneska, tak jenom možná v pár větách tě už poprosit. Tak já dlouhodobě uh, mluvím o filozofii umění být zdrav, o zdraví v souvislostech, a uh, tak přišla myšlenka nějakým způsobem to ještě uceleně nabídnout nějaké širší veřejnosti, nejenom skrze kliniku, uh, kde ordinuju. Takže je to taková online platforma plus nějaké živé akce, setkávání a sdílení a bavení se o, o principech zdraví v souvislostech. No a mimo to, teda musím říct, že uh, jsem se díval, že ti vyšly další dvě knížky o té doby, co jsme se. No sly... to je pravda. <laughs> <laughs> tak ty se nám trošku rozepsal za do tu dobu. Jo, ono to letí, uh, už je to opravdu uh, rok a tři čtvrtě, nebo jak dlouho, rok a půl. Mezi tím vyšla kniha ještě Rozhodní se být zdrav. My jsme tady uh, vlastně soutěžili o knihu Umění být zdrav. To byla ta prvotina. Rozhodně se být zdrav, uh, taky se jí hezky dařilo a a od té doby vyšla teď nedávno v březnu, uvidíme, kdy vy se budete dívat na nás, ale v březnu vyšla kniha o třetí umění nemoci. A bude s tebe teďka takový spisovatel trošku, part time? Ne, neberu se tak vůbec. A neberu se tak vůbec. Je pravda, že mě ten proces psaní velmi baví, protože si tam utřibuju myšlenky a většinou mám prostor pro sebe, někam odjedu do samoty, což mě hodně baví jako introverta, který čerpá energii ze samoty. A nechám tam proudit ty myšlenky do slov napsaných, a, takže je to něco, co mě hodně baví a zároveň se nepovažuji za spisovatele jako takového. Mě hodně třeba překvapuje a současně i ty sám o sobě si to teďka řekl, že jsi vlastně introvertem. A já musím říct, že to dost často slychávám právě u lidí, kteří vystupují na různých přednáškách, kongresech, jsou často třeba herci nebo baviči, ale vlastně potom ti řeknou, že jsou jako vnitřně introverti. Tam zajímavá věc z tohoto pohledu, že introvert umí se ukázat, ale energii čerpá ze samoty. To je ten největší rozdíl, ne, že by se neuměl ukázat a neznamená to opačně, že by extrovert někdy nechtěl a nepotřeboval být sám, ale, ta, ale, extrovert čerpá spíš z společnosti druhých lidí a introvert spíš ze samoty, to je ten hlavní rozdíl. Takže bys vlastně mohl eventuálně napsat knížku Umění být sám? To je moc hezký téma. Já jsem, já jsem ho i zpracoval do nějakého příspěvku, co si tak pamatuju a měl velký ohlas, protože právě na to reagovalo z jedné strany spoustu introvertů, kteří potvrdili, že je to pro ně něco, co jim velmi pomáhá dobí baterky. A ozvalo se i spoustu extrovertů a lidí, kteří nemají některá témata v sobě zpracovaný, že vlastně nedokážou být sami. Že ta samota v nich zbuzuje nějaké jako nepříjemné pocity, myšlenky a že to vlastně neumí. Ano, ano, souhlasím. Já znám teda taky hodně lidí jako v svých kruzích a sociálních bublinách, kteří přesně neumí být sami. A je to do jisté míry, si myslím, těžké pro ty lidi, protože já to mám naopak tak, že mi nedělá problém být sám, stejně jako ty rád jdu klidně se projít a někam do lesa, do přírody, vůbec mi to jako nedělá problém, že tam nemám nějakého partiáka. Myslíš, že na to existuje nějaká rada, recept, kdyby někdo, kdo s tím má třeba problémy, být sám se sebou, jak na sobě začít třeba pomaličku pracovat. Tak už ta samotná informace, že si připustím, že vlastně nedokážu být sám se sebou, je důležitá informace. A ukazuje na něco v tom vnitřním prostředí toho člověka, většinou v tom systému podvědomých přesvědčení, kde, kde ta samota právě jak si aktivuje některé přesvědčení, které nejsou úplně třeba líbivá vůči sobě. Takže není na to úplně univerzální recept, ale určitě bych doporučoval, jak si zaměřit se na, na určité sebepojetí, Protože tam, mě, tam v něm můžou být určité zářezy. Dost často to vzniká právě v dětství, kdy jsme pod tlakem toho okolí ve smyslu, kým jsme, co by jsme měli, neměli být a dělat a tak dále. Takže někdy se tam odehrajou věci, které si odneseme pak do dalšího života a někde na pozadí podvědomí nás můžou trápit. Co pro tebe je třeba nejkrásnější na tom, když si sám se sebou, někde třeba v přírodě nebo skutečně tam, kde je klid? Tak je to vlastně stav, který by se dal z toho pohledu neurověd nazvat stavem alfa. Je to stav, kdy ty mozkové frekvence zpomalí a je to stav hlubšího klidu. Je to stav, který nám pomáhá být blízko vlastní intuici, určitému napojení na právě myšlenky, které v danou chvíli potřebujeme pro řešení nějakého problému třeba. Je to stav, který výrazně pomáhá Regeneraci, ozdravování, takže je to stav, který po všech směrech má různé uh, příznivé účinky, a, a dal by se definovat jako stavem hlubokého klidu a dobíjení baterek pro mě. Současně si myslím, že je to také stav, kdy je člověk kreativní, kdy má prostor pro to, aby ho napadaly různé nové nápady a mohl třeba tvořit, což ty jsi říkal, že často, když si vlastně psal své knihy, tak si právě byl sám. No. A mě překvapilo, že jsi to vlastně celé i napsal sám. Byť se to může zdát jako samozřejmost, ale vím, že třeba mnoho autorů si třeba nechává pomoci, nebo jenom sedí a formou nějakého rozhovoru to říkají třeba nějakému novináři, který to potom zpracuje, takže ty si to čistě psal všechno sám. No, ta evoluce těch tří knih byla taková, že ta první kniha právě umění by zdrá vznikala rozhovorem, takže tam u té první jsem si vůbec nebyl jist, jestli jsem schopen napsat sám knihu a kde na to vezmu čas. Takže tenkrát mi Albatros eh, vlastně nabídl tu možnost, aby to vzniklo rozhovorem, který se potom přepíše, upraví, doladí, což jsme dělali, to byl tento proces. A natolik mě to chytlo, že jsem se rozhodl právě už u té druhé knihy, že se do toho pustím sám. Ve smyslu toho psaní stále jsou tam spoluredaktorky jako Věra Kejlová nebo právě Jarmila Frejtichová z Albatrosu, které to potom pomáhají ještě učesat, aby to přece jenom bylo správně hezky česky. Ale je pravda, že ty druhá a třetí kniha už, ty jsem si psal ten obsah sám jako takový, že jsem si zalezl asi na ně fišný takhle s času, protože já vím, jak to u těch děl občas bývá, že člověk pak si to čte a říká si, že to se možná mohl napsat jinak, tohle se mohl jinak popsat. Pícha se říká, že jí předchází pád, tak já jsem opatrný s tou píchou, ale dá se to popsat takovou nějakou hrdostí, dobrým pocitem, kdy jo, baví mě to, mě bavil ten proces, to, to bylo pro mě zásadní, že jsem cítil, že ty informace proudí hezky, že by mohli mít nějaký smysl pro někoho něco jim dát. A ta zpětná vazba je moc hezká na, na ty všechny tři knihy už dneska. Zároveň u uh, té třetí trošičku uh, jsem měl takové ošívání, uh, že bych některé možná pasáže malinko zjednodušil anebo přehodil, protože ta kniha začíná takovými univerzálními principy, které mohou, mohou být pro některé Trochu složitěji pochopitelné, takže možná bych to trošku přestrukturoval dneska. Nicméně, stále, stále mě to baví a jsem za to rád. A že to baví nejenom tebe, ale stejně <laughs> tak také čtenáře dokazují počty vlastně prodaných kusů. Ty jsi říkal, tuším, že to bylo snad 90 tisíc té první knihy. To je... V té doby, co jsme natáčeli, a dokonce to bylo snad i e, tou soutěžní otázkou, tak e, ten počet se navýšil na nějakých 90 tisíc. Stejně tak, ne, stejně, a ta druhá byla taky v hezkém počtu, v současné době nějakých 40 tisíc a, a ta třetí je v současné době na, na začátku, ale také ten prvotní náklad byl několik desítek tisíc. Mimochodem, co tohle to říká vlastně o lidech, kteří knihu kupují, kteří ji čtou? A máš pocit, díky těmto číslům, která jsou krásná, že teda lidé mají vlastně zájem o sebe sama, o své zdraví a o to, aby se naučili nějaké principy toho, jak třeba být zdrav a předcházet emoce? Za mě rozhodně, já se tomu věnuju, řekněme, těch 15 let a za celou tu dobu vidím nárůst v trendu zkoumání v sebe sama, ono to pro některé může znamenat, že já se v sobě nebudu pitvat, se nebudu furt pozorovat, nebo co tohle má znamenat. Nicméně spoustu lidí hledá odpovědi na svoje niterní otázky, třeba s ohledem na zdraví. A ta klasická medicína jim je nenabízí ty odpovědi. Já se o to snažím jim je nabídnout, to znamená ukázat jim nějaké právě principy a logiku a souvislosti v tom, co se jim v jejich životě a z jejich zdravím může dít. Pojďme se tedy zkusit pobavit o té nové knize. Já jsem se koukal na ten titul, tak nějak se jmenuje Umění nemoci a já aniž bych ji teda četl, tak je tedy cílem nebýt vůbec nemocný, nebo třeba občas některá ta nemoc jednou, dvakrát do roka tomu tělo pomůže, že ho vlastně posílí, to tělo třeba vyplaví nějakým způsobem nějaké škodlivé látky z těla. Určitě není cílem nebýt nikdy nemocný, to, to není vůbec smyslem té filozofie ani umění být zdrav, ani umění nemoci, protože projevy nemoci k našemu životu patří, je to typicky je to hezky vidět u dětí. Děti potřebují si projít některýma nemocema, aby se posouvali ve svém vývoji. A těma za, takovýma klasickýma dětskýma nemocema. Ideálně neměli by být samozřejmě ohrožující na životě nebo se z nich stát chronické. Takže z mého pohledu je to všechno o postojích, je to o uchopení mého aktuálního stavu. Ať jsem zdrav a chtěl bych udělat něco pro to, abych zůstal zdrav, čili budování nějaké své vlastní odolnosti. A nebo když se objeví nemoc, tak, tak si z toho něco odnést. Odnést si z toho nějaké poučení, odnést si z toho nějakou informaci pro sebe, co bych mohl v tom životě změnit, nebo kam bych se mohl vydat, nebo jak bych se mohl dále posouvat a vyvíjet. Takže to je ta jedna z těch hlavních zpráv umění nemoci. Mě velice zaujala jedna citace, kterou tady s dovolením zopakuju. Ty si říkal v nějakém rozhovoru: buďte si uděláme čas na zdraví teď, anebo později, na tu democ. Potom. To si myslím, že vlastně obsahuje úplně všechno, ale přesto můžeš to klidně rozvést. Mě to jenom zaujalo, myslím si, hmm. že to je vlastně opravdu výstižné. No, čemu dáváme pozornost, to se to takzvaně to se, to roste, nebo se děje, nebo nějakým způsobem dostává. Se tam ta energie, která potom pomáhá tomu, aby se to dělo a rostlo. A my často přehlížíme paradoxně to zdraví, než přijde nemoc. Takže tohle prohlášení je o tom, že právě se může stát, že někdy onemocníme, ale že je dobré tomu svému zdraví teď a tady dát pozornost, obzvláště pokud ty statistiky jsou nekompromisní, to znamená, že délka dožití ve zdraví v průměru je 62 let, to znamená, každý z nás, ve který sedíme a jsme, jsme, borci, kteří mají 40 let, tak máme ještě 20 let v průměru šanci na to být zdraví a pak už dožít v nemoci. Což si myslím, že není úplně nutné, aby tak bylo. I když se nějaká nemoc třeba v průběhu toho času objeví, ale měla by, měla by to být ta nemoc, kterou si zmínil ty. Nějaká akutní, rychlá, neživot ohrožující, tělo si uleví a nějakou horečkou, něco se vyplaví a jede se dál. Mimochodem to, jak se dnešní svět vyvíjí, dá se říct i zrychluje. Zajímalo by mě, zda se třeba vyvíjí i nemoci do nějakých různých podob, jestli možná třeba vznikají nějaké nové nemoci, samozřejmě COVID jsme asi zaznamenali všichni, to byla velká novinka, na kterou asi jen tak nezapomeneme, ale z té obecné roviny, jak to teda je u nějakých chorob a onemocnění? Tak to, co se určitě vyvíjí a roste incidence, mískyt jsou právě ty civilizační nemoci klasické, bychom tak mohli dneska už říct, jako je cukrovka, dá se za to považovat i obezita, už je to dneska i u čím dál mladších lidí, dokonce dětí, je velký nárůst autoimunitních poruch. To jsou takové ty roztroušené sklerózy, kronových choroby, ulcerózní kolitidy, autoimunitní štítné žlázy, slinivky, diabetes prvního typu. A pak je obrovský boom, a to se zatím ještě zkoumá, co se to vlastně děje po COVIDu. Boom srdečních onemocnění. Srdečních onemocnění. Mimochodem, v rámci té funkční medicíny, kterou ty se zabýváš, které se věnuješ, troufil bys si třeba říct, že je to nějakým trendem té současnosti? Tak nás, nás určitě ovlivňuje to prostředí, který se dynamicky vyvíjí. Jsou na nás velké tlaky v různých podobách. Od, I když se to stále jako považuje za možná jakoby konspirační teorii, záření neonizované typu 5G, kde se udělá studie a řekne se, že to nic nedělá na organismus. To tak prostě není. Všechno tohle má nějaký vliv. Teď je jenom otázka, a jaký ten kumulativní vliv to má na toho konkrétního člověka, protože vždy záleží, jak já na tom jsem s tou svojí vlastní odolností. Takže a, určitě ty tlaky, tlaky na výkon, a, ty vlivy měnícího se prostředí, určitě vlastně vytvářejí podmínky, které, pod kterými se lidé, nechci říct, že všichni hroutí, ale je vidět i za ty poslední roky, že to ne a, každý úplně dobře zvládá. A mohl bys třeba popsat, jaké má funkční medicína využití v rámci těch chronických chorob, čili chorob, které není tak jednoduché vylečit nebo se třeba pořád vracejí? No, to je právě a, vlastně otázka toho, že lidé hledají často dnes ještě rychlá řešení. Chtějí a, vlastně se zbavit rychle své nemoci a svých potíží, odezdají a, tu veškerou zodpovědnost lékaři, který který podá vlastně ten lék na zablokování toho symptomu. Funkční medicína říká: Hele, pojďte se podívat na hlavní oblasti toho, co naše zdraví formuje, což je naše naše psyche, naše, naše mentální pozadí, toho naše myšlení, myšlenky, emoce. Pojďme se podívat na náš životní styl a pojďme se podívat na naše prostředí. A z toho vyplývá, že funkční medicína vlastně provází, provází lidi procesem změn. Protože v momentě, kdy někdo onemocní nějakou chronickou nemocí, tak se nedá ukázat na jednu jedinou příčinu. Tak jako když si zlomíš nohu na hřišti fotbalovým a víš na koho ukázat, tak tady v momentě, kdy někomu se objeví roztroušená skleróza, tak není na koho přesně ukázat. A medicína hledá ty příčiny a nenachází je. A má to logiku, protože to není o jedné příčině, je to o životním kontextu toho daného člověka, kým je, jaký je jak žije, jak na ně opůsobí ty jednotlivý vlivy, jak na ně reaguje. A funkční medicína tohle s tím člověkem zkoumá a snaží se mu pomoci ho provést procesem individuálních změn, tak, aby se ty podmínky vnitřní v organismu změnily natolik, že nemoc dále v nich nemusí existovat jakou roli v tento moment, tady u těch případů, o kterých mluvíš, hrají třeba geny, protože my jsme tady měli nedávno Ivana Langra, on je vlastně taky vystudovaný lékař a, a říkal takovou jednu hlášku, kterou mu říkal jeho spolužák, že geny neujebeš. <laughs> no, já si myslím, že ojebeš, <laughs> protože existuje něco do jisté míry. Jo, všechno, všechno je do nějaké míry. Nic není 100%. A, a v tom mým pojetí, co to znamená, je, že existuje pojem epigenetika a to EPI znamená nad, čili že existují nějaké vlivy, faktory, které naše geny ovlivňují, řídí. My určitě si zdědíme nějaký genetický rámec, nějaké genetické predispozice, to znamená, když otec měl infarkt, děda měl infarkt, máma měla nemoc štítné žlázy, cukrovku a tak dále, tak tyhle predispozice my si přes ty geny zdědíme. Nicméně nemusí to znamenat a priori, že se musí ty geny projevit. A to už je právě epigenetika, co všechno má vliv na to, že se tyto geny spustí v danou chvíli. Třeba ve 30 letech roztroušená skleróza, ve 40 letech vysoký krevní tlak, v 50 letech cukrovka. A to je to, co považuji za, za naši, naši roli, abychom byli schopni vytvořit takové prostředí těm našim genům, aby se neprojevily ty. Které mohou způsobit nějakou nemoc? Mimochodem, jaká je pro tebe, nebo možná obecně pro všechny lidi, kteří se zabývají funkční medicínou, největší výzva v těch aktuálních letech? Je to stále třeba ta osvěta, vlastně pořád jako říkat, co to vůbec znamená? Největší výzva je z mého pohledu jít proti a, a, takovým těm kolektivním systémovým přesvědčením ve smyslu a, nemoc je nevylečitelná což se vlastně stále přeživuje v tom klasicko medicínském systému. To je největší výzva, protože naše víra má obrovskou sílu, má obrovskou moc. Je, není to víra myšleno církevní, nějaká dogmatická, náboženská, ale je to vůbec mechanismus víry, který dávno víme, že má obrovskou sílu, jako je třeba síla placebo, kdy vlastně nepodáš žádnou účinnou látku a dostaví se efekt. Nebo síla noceba, kdy podáš, nepodáš žádnou látku, která by měla přinést negativní účinek, a on se dostaví. To znamená, že víra má obrovskou sílu a víra se děje mimo jiné skrze autority a skrze slova, čili skrze komunikaci. V momentě, kdy vlastně přijde nějaký klient do nemocnice a dostane od autority informaci, že trpí nevyléčitelnou nemocí, a ten člověk tomu uvěří, tak já jsem přesvědčený o tom, že v tu chvíli se stane jeho stav nevyléčitelný. A to možná zní pro některé jako bláhově, přísně, já si zatím absolutně stojím. A jsem přesvědčen, že kdyby se toto změnilo, tak by se změnil možná i trend výskytu těchto chorob, anebo by se stalo to, že by se více lidé, lidí začalo uzdravovat. Protože my když pracujeme s tím klientem, tak stojíme proti tomuto silnému přesvědčení, které ať chce nebo nechce ten člověk tam na pozadí prostě má. To si možná otevřel velice zajímavé téma, které jsem teda taky měl v plánu se tě na to zeptat. A to je právě dopad psychiky na zdraví. A jaký je vlastně tedy vztah těchto dvou, řekněme, neodmyslitelných součástí lidského těla? Naprosto zásadní, obzvláště pro chronické nemoci. Protože chronická nemoc není něco, co chytneš. To není něco, co uh, jako tě napadne v nějaký moment a ty teda teď dostaneš tu roztroušenou sklerózu. To je proces, který trvá většinou ten vývoj měsíce, roky, klidně desetiletí. A na základě čeho? No, na základě toho, jak žiješ a jak myslíš. A proč? Protože my víme, že všechny chronické nemoci na pozadí mají chronický stres a chronické napětí, které se v čase dekompenzuje. To znamená, že je už je ho příliš, aby to ten organismus byl schopen ustát bez té nemoci. Takže pokud všechny nemoci na podkladě mají chronické napětí a chronický stres, no tak co je zdrojem toho napětí a stresu? A tam dojde právě a vlastně dojdeme na křižovatku, na takové rozcestí, kde medicína a většina lidí, 99% lidí řekne, to je tím venku. Jo, to je tím, že, no tak stres je nevyhnutelný přece, tak já musím vydělat prachy, že jo, postarat se o rodinu, teď, teď, že jo, energie, covidy, války, tohle. Přece to je jasný, stres je všude, tak prostě všichni budeme nemocní, protože jsme všichni ve stresu. A já jsem přesvědčen, že pochopením toho, jakým způsobem funguje naše mysl, pochopením sebe, můžeme změnit vlastně fungování naší mysli natolik, že to, to chronické napětí, ten chronický stres se může dostat na úroveň, která není zdraví škodlivá. Protože to není nula. Jo, my nemůžeme dostat napětí na nulu, to, to by nebylo zdravé. My napětí potřebujeme, my stres potřebujeme ale potřebujeme ho tak akorát. A to už je v naší moci, akorát zatím 99,9% lidí si troufám tvrdit, na tom nejede. Mm. To tomu nevěří. Nevěří tomu. Čili když bych konstatoval fakt, že tělo a mysl jsou v podstatě spojené nádoby a řekl bych, že jedna ovlivňuje druhou, tohle to s tím souhlasí? Absolutně. Mm. A mimochodem, pojďme si teda dát takový modulový příklad. Mm. Člověk, který je spokojený, šťastný, řekněme, věci se mu daří, má teda v tomto případě, řekněme, vyšší pravděpodobnost k tomu být zdravý a nemít nějaké choroby než někdo, komu se třeba dlouhodobě nedaří, nemá sebevědomí, je prostě zapšklý, všechno vidí vlastně černě, takže na něho tak nějak jako z větší pravděpodobností prostě skočí nějaká nemoc nebo se mu něco zlého přihodí. No on právě, že neskočí, ale absolutně logicky, přirozeně se mu vznikne projev nemoci, protože ten organismus bude a fungovat pod tlakem právě toho napětí, které neustojí v čase. A tamto zásadní je, abych to znovu připomenul na tomto příkladu, že tomu, komu se daří a tomu, komu se nedaří, tak oba dva můžou říci, je to tím vnějším, je to tím venku. Jo, mně zrovna vyšly obchody, jo, vydělal jsem balík peněz, můžu na dovolenou, nebo potkal jsem skvělou ženskou, mám úžasné děti, prostě jsem dítě štěstěny ten druhý může říct, no jo, tak já prostě takový štěstí nemám, no, mě zkrachovala firma, a manželka se se mnou rozvádí a, a děti hrůza. Jo, jenom takový jako, takže proto já jsem prčicích a ten druhý řekne, no, proto já jsem na tom výborně, proto já budu zdravý a ty budeš nemocný. A to je právě z mýho pohledu ta největší past. Nepochopení toho, co je na pozadí toho šťastného a spokojeného života a toho, proč se lidem ve skutečnosti daří a proč se lidem ve skutečnosti nedaří. Že to není tím vnějším, ale že to je vnitřními postoji, že to je vnitřním nastavením, že to je vnitřními přesvědčeními, že to je vnitřními schématy, takzvaným vnitřním světonázorem. A, a to, když lidi pochopí, tak ten, co se má mizerně, naraz má obrovskou moc, která se mu vrátí znovu do jeho rukou, si ten život přenastavit, nenechat, aby mu ho někdo přenastavil podle nějakých jako okolností, které se teda buď změní nebo nezmění, ale on sám si je může přenastavit tak, aby se mu v jeho životě začalo dařit. Nic není z tohohle stoprocentní, teď mi lidi začnou tady vykládat, že jak to mají udělat lidi, já nevím, na Ukraji, někdy, je válka a tak dále. Já to chápu, že tohle by si zasluhovalo hodiny, Rozboru, jak je to přesně myšleno, ale myslím, že stačí pro tyto účely ta hlavní zpráva, že my máme velkou moc pracovat se svým vnitřním světem a ten rozhoduje o tom, jestli budeme zdraví nebo ne. Já se přiznám, že vím o pár lidech, kteří jsou třeba permanentně ve stresu a osobně mám pocit, že to na ně dopadá v tom negativním slova smyslu a právě třeba nějaké těch, těch chronických chorob se prostě nemůžou zbavit. A dlouho jsem si kladl otázku, jestli je to prostě jenom zhoda náhod, že hmm. na něho ta smula prostě se lepí ode a anebo to třeba právě může mít spojení tak, jak se bavíme teďka v posledních minutách. No, já jsem takto prošel příběhy mnoha tisíc lidí, některé jsou i v té třetí knize, a jenom takové, aby na nich byly vidět ty principy, protože nedá se tam zachytit celá tisíce příběhů. Nicméně... Já jsem měl ohromnou možnost za těch 12 let na klinice proskoumat ty principy toho, o čem se tady bavíme. Jo, protože tam přišli lidi, kteří mi začali vykládat, pane doktore, já musím být ve stresu, protože to, to, to a to. A postupem času zjišťovali, aha, co jsou takový ty aha momenty. No jo, jo tak, a, takže to bylo spíš mým postojem, to vlastně nebylo tou situací. Jo, a tam už se dostává ten člověk hlouběji a hlouběji k pochopení což je naprosto zásadní k tomu, aby jeho kvalita života se změnila, že opravdu to vychází zevnitř, že to vychází v prvé řadě zevnitř to jeho zdraví, že to vychází z toho, jaký právě má postoje, jaký má reakce a odkud se ty reakce berou. Jo, proč se mu vrací furt nějaký černý scénáře, proč se mu opakují nějaké situace, který by mohl považovat za negativní, který může považovat za takové, že mu přinášejí stres a ten mu způsobí tu nemoc. Jo, takže když se to Kdyby se to lidem, a proto já jsem nadšen, že můžu zase tady na Moravě skrze uh, tento podcast, uh, jak si sdílet tady tohle, tuhle myšlenku. Prostě pojďte to už otočit zpátky k sobě a pojďte se podívat na ten náš vnitřní svět a jakým způsobem vlastně uh, si tvoříme tu realitu a tvoříme si ten vlastní stres. Není nám tvořen, tvoříme si ho. Tvoříme si ho. V momentě dokážu si představit, že nás teď poslouchá někdo, kdo právě ty situace, o kterých jsme tady mluvili, zažívá. Tak si řekne, dobře, co bych teda mohl třeba udělat? Napadají mě nějaké relaxační techniky nebo třeba nějaká meditace. Je třeba i něco tohle, to, co může vlastně člověku pomoct, trošku ten organismus sklidnit? Rozhodně. My jsme se bavili o té samotě, že uvádí, pokud lidé k tomu mají blízko a dokážou to, tak právě to uvádí do toho regeneračního léčivého stavu, ale to samo o sobě nestačí. A teď si tady přihraju trošku svoji vlastní polívčičku. Protože proto se jmenuje Druhá kniha rozhodně se být zdrá. Protože na začátku ten první krok je dát tomu tu pozornost rozhodnout se, na to podívat jinak. Takže ta polívčička je v tom, pokud to někoho zajímá, přečtěte si ty tři knihy, jestli opravdu vám stojí za to dát. Ne mě a mým knihám a tu pozornost, ale sobě, protože jsem přesvědčený o tom, že v těch knihách se najdou ti lidi. Najdou se tam a najdou tam ty principy, o kterých se tady bavím do většího detailu. A pokud si ty tři knihy přečtou a najdou se tam, tak už zároveň automaticky jim bude chodit jakési, nechci říct, návody, ale možnosti, co mohou dál dělat. Dokážeme třeba myslí, my, svou vlastní myslí, obelhat naše vlastní tělo? Nedokážeme, protože naše tělo nikdy nelže a naše tělo vlastně nám zprostředkovává neustále tu pravdu. A ta pravda je, jak se ve skutečnosti máme. My můžeme svoji myslí obelhat ne svoje tělo, ale sami sebe. A to je ten základní fenomén, který se často děje, že lidé obelhávají sami sebe. Příklad, přesvědčují se, že nějaká třeba pracovní pozice je pro ně dobrá, protože tam mají prachy a tak dál, protože jsou slavní a nevím co všechno a, a, přitom oni velmi dobře cítí, že, že to prostě pro ně není. A tělo jim to dá jasně najevu. A co kdybychom dali příklad třeba v rámci sportu, který na spojuje jenom blízký, tak ty si hrál fotbal, já taky, tak pojďme si dát situaci, kdy nevím, je úcta utkání 0-0 nebo prohráváš naopak, podaří se ti srovnat a v ten moment se ti hrozně moc jako nalije do těla ta energie, ty síly, které si myslel, že už prostě nemáš, najednou tam někde jsou, je to pořád to stejné tělo. Nemá to tam náhodou spojení s tou psychikou, jakože najednou prostě ten stav toho přitomného okamžiku tě nabudí, takže ze sebe dokážeš máčknout ještě dvakrát ovik. Rozhodně a mě v, tom, v tomto tématu nejvíc ovlivnil Marian Jelínek. Já ty jeho knížky miluju, a protože ten stav, který popisuje on jako flow, kde vlastně je to stav, a, kde, jako kdyby vidíme za roh, víme přesně, kam to kopneme, vím přesně, jak to chytím. A, to je Ester Ledecká, prostě tam vlaje na trati a, a vyhraje Olympiádu, jo, to je, to je ono. A dostat se do toho stavu flow to vyžaduje takzvaně kumšt. On to vlastně, Marian Jelínek, se snaží, a nejenom on, zprostředkovat k těm hráčům, protože to je ideální stav, kde podáváme optimální výkon. Ale co mě na tom fascinovalo vždycky, je, že to je ideální stav, který je úžasný i pro běžný život. Já jsem ve flow, když píšu knihu. Já jsem ve flow, když jsem s klientem. Já jsem ve flow teď. A to je ten stav, který je ideální pro jakoukoliv činnost, protože je velmi energeticky výhodný ten stav a navíc je zároveň léčivý, je to, je to úžasný a opakem toho asi každý sportovec, já jsem toho byl absolutním příkladem tady za rohem v Sigmě, když jsem byl úplně v prdeli, protože prostě jsem byl nervózní, stále přesvědčen, že něco podělám, že prostě udělám chybu a často se to právě stalo. A moment, kdy jsem byl ve Flow, tak jsem měl ty nejlepší zákroky, byl jsem se stavě kola dvakrát na podzim a když jsem z toho vypadl, protože moje mysl, nem, neměl jsem bohužel tenkrát dispozici někoho takového jako Marian Jelínek, aby mi pomohl, tak jsem dělal ty největší chyby. A to je, to je nádherný příklad z toho sportu, jak se dá jít vlastně ve stejném tématu dvěma různými směry. A stejně tak to platí pro zdraví, pro zdraví a nemoc. Mimochodem a u toho flow se ještě na chviličku zastavím, ono, když ti z toho něco vytrhne, tak jsem četl, že trvá poměrně dlouho, než se do toho stavu zase dostane, že to může trvat třeba čtvrt hodiny, než se opět zase plně začneš soustředit na tu jednu věc, takže ten stav je sice super, ale vlastně v momentě, kdy ti to něco naruší, tak zase na chviličku trvá, než se vlastně napojíš na tu svou předešlou energii a na ten stav myslí, kdy se skutečně plně soustředíš na to, co si dělá. No a to je právě úžasný, co mě baví, je zkoumat ty věci pod povrchem. Co tě z toho vytrhne a proč? Odkud přijde ta myšlenka, ta emoce, která vlastně tě z toho vykopne? Jo, zavolá ti někdo, ten tě jako ve trošku a ty naráz se ti tam točí ta myšlenka na to téma, spojená s nějakou emocí hněvu, no a v tu chvíli seš prčicích, protože seš v hlavě a v momentě, kdy jsi v hlavě, tak nemůžeš být ve flow. Jo, takže ono právě je to úžasný zkoumat, zkoumat u sebe, na sobě, ty stavy, co nás do flow dostává a tady bych doporučil všem divákům a i když nejsou sportovci, ať to zkoumají. Protože někdo mi řekne, pane doktore, já jsem ve flow, když žehlím. A někdo řekne, já nestáším žehlení. Já jsem ve flow, když jdu s pejskem na procházku. Já jsem ve flow, když plavu. Já jsem ve flow a teď, když jsem s dětma. Druhý řekne, Ježíš Maria, tak to jsem přesný opak. Ať to lidé zkoumají a ať zkoumají právě to, co je do toho flow, je schopno dostat, jenom bych ještě eh, jaksi nějak připomenul, co to je za stav, je to stav, kdy nevnímáme čas, jako kdyby nám se čas rozpustil a my se staneme tou činností, kterou milujeme a neplete se nám do toho hlava, to znamená nepřemýšlíme, nepřemýšlíme u toho a zase jsme u toho, jak ta mysl nám dokáže často vlastně nevědomně házet klacky pod nohy. A když to není mysl, mě napadá jako první samozřejmě telefon, různé pořád notifikace. Ale vlastně ty vnější věmy, je to něco? Potvrdíš mě takový to nápad, tuto úvahu? No, protože všechno tady tohle nás strhává zpátky do té hlavy. Jo, strhává nás zpátky k nějakým tématům, který nás třeba dostávají mimo sféru vlastního vlivu, do bezmoci, jo, přečtu si něco, že se zase někde něco děje, jo, já nevím, Válka, teď co s tím budu dělat, nemůžu s tím nic dělat, je to hrozný. Teď tamhle zase něco tamhle. A okamžitě už se ta mysl rozjede, já jsem pozorností v hlavě, zaplavují mě nějaké emoce. Ty emoce se ve formě těch biologických otisků, molekul emocí dostávají do těla, pohlcují mě, já se stanu tou emocí a už žádným případě nejsem v tomto daném okamžiku ve flow. Takže je to práce, jako odstříhnout se vlastně od toho, co nás vtahuje do té hlavy. Jo, co nás vtahuje do té neustálého přemítání ve své mysli a to zná určitě každý, jak vlastně je to pak nepříjemný, spousta lidí mi říká, já pak nemůžu spát, jo, pořád se mi něco točí v mé hlavě. A pak se třeba udělá nějaká dechová technika, jenom to, že si ten člověk to prodýchne, jo, nebo si třeba zamnímá tělo, protože přes to tělo se dá dostat zpátky do toho flow, třeba přes vědomé dýchání, přes pozornost svýmu tělu, jenom si třeba uvědomím ruce, nebo jak ležím v posteli, když nemůžu spát, tak jenom si uvědomím tu podložku, na které ležím na té posteli. A už přes tu pozornost tělu se dostávám trošku z hlavy a v momentě, kdy se dostávám z hlavy, tak se celý ten systém sklidňuje. Mimo jiné by se to dalo nazvat, že v určitých chvílích se může dostat při nějaké činnosti do flow, už se stanu tou činnost. Chodem, co třeba pozornost, je to problém v no? dnešní době. Umí se vlastně lidé soustředit, vydrží se lidé soustředit. No já jsem to studoval a opravdu ty čísla jsou vlastně úplně fascinující, co by nás nenapadly, že třeba pozornost se dá udržet jenom několik desítek sekund až minut, taková ta skutečná pozornost. A to je fascinující, když si představíme, že jsme v 8 hodin jako v práci, jo, tak jako co tam ti lidi vlastně dělají. Oni tam jakože něco teda vytvářejí, ale ta, ta skutečná pozornost na to není ta, ta, která má ten největší efekt. A potíže, a je to vidět dneska na dětech, že jak je právě spousta možností, co tu pozornost si je schopno chytit. Což jsou dneska hlavně obrazovky, to je takový hlavní hypnotizer, a prostě sbírání pozornosti. A tím vlastně a se vydělává, jo, prostě tak to je, jo. A to není jenom negativní. Jo? Prostě to, co má pozornost, tam toče, teče energie, tam tečou peníze a na tom je to postavený. A nemusí to být a priori špatně, ale měl bych já, já jakoby, který rozhoduju o tom, kam ta pozornost by měla týct, protože já jsem ten architekt, který skrze svoji pozornost tvoří ten svůj svět, tak já bych si měl být velmi vědomý, kam ji pouštím, protože tím odezdávám svoji životní energii a to je za mě to nejcennější, co máme. A měli bychom si být dobře vědomi, kam ji teda dáváme. Musím říct, že to je velice těžký v dnešní době, protože když si vezmeš a třeba sociální síť TikTok, která no. vlastně je založená na těch videích, kdy skutečně scrolluješ v podstatě no. dolů, nekonečná jako studnice různých videí, a tam je to opravdu o těch prvních jako sekundách mm. toho, jestli ty dokážeš zaujmout toho diváka nebo ne, protože tam fakt stačí jeden pohyb jenom prstem a už prostě seš out ano. a mohl se s tím videem dělat bohuvi kolik hodin, prostě vymýšlet scénáře, nezaujmeš, frčí to dál. A já si jenom říkám, co to vlastně těm většinou dětem, protože to jsou mladí lidé, a co je to vlastně učit do života. Tady tohle, mm. že skutečně jak něco nezaujme během prvních tří sekund, tak to prostě jenom prstem posuneš dál a už se tím nezaobíráš. Povrchnost, jednoduše řečeno povrchnost a je to vidět nejenom u mladých lidí, ale právě už i u té střední generace dnes, že, že vlastně se nezajímá o témata do větší hloubky. Jo, podíváš se na nadpis, bum, nadpis, aha, dobře, přečteš si možná první dva řádky, tři a jdeš od toho. Ne, že si ani nepřečteš celý ten článek, ale ani se jako potom tématu dál už nepíjíš do větší třeba hloubky, jo? protože máš jedno, druhý, třetí, pátý, desátý, podíváš se na, na headliny a jedeš dál. Jo? A to je, to je velmi povrchní a z mého pohledu vlastně nebezpečný nebo nebezpečný. Může to znamenat, že lidé ztrácejí pojem o těch souvislostech. Jo? Což z mého pohledu se ukázalo v plné nahotě ty poslední roky, že vlastně je velmi jednoduchý nasměrovat tu masu nějakým směrem ta masa nehleda, nehledající ty souvislosti a v momentě, kdy někdo ty souvislosti se snaží hledat, ne, že by měl absolutní dogmatickou svoji pravdu, ale prostě přináší nějaký jiný pohled, dívá se na to jinak, dává souvislosti, no tak naraz jako pardon, vypadní z tohohle našeho prostoru, jo? my to víme nejlíp. Takže je to v něčem nebezpečný, že vlastně ta povrchnost a to zúžení té názorové pestrosti Může vést k tomu, co já jsem teda nezažil a nechtěl bych, abych zažil jo, v těch co minulém století, co se tady dělo. A čím je tohle způsobeno? Napadá mě to, že těch informací a jako různých zdrojů je všude vlastně kolem, ať už jsou to různé vyhledávače, samozřejmě sociální sítě sdílení, takže ta doba je rychlejší a samozřejmě to obsahu se jako násobuje de facto každým rokem. Tak je to třeba to, že vlastně my nestíháme a nejsme schopni skonzumovat vlastně veškerý obsah, který za ten den třeba různá média a vlastně lidé na ty sítě nahrají. Je to neschopnosti právě zaměřit pozornost, je to neschopnosti rozlišovat, co je pro mě vlastně cená informace a co ne. A třetí věc je, na čem to je založený na, na závislosti na dopaminu. Že dopamin je úžasná látka, která nám má pomáhat a motivovat nás dělat nějaké věci dál. Jo? Lovec, který ulovil zvíře, dostal obrovský boost dopaminu. Nejenom, že se najedl, ale vlastně byl ochotný znovu do toho nebezpečí. A dneska prostě právě tím, jak si ukazoval, tím scrollnutím si dáš prostě jedný další dávečku, další, další, další toho dopaminu. A je to obrovský problém, protože vlastně ten organismus je přesycen tím dopaminem velmi povrchně bez úsilí. To je důležitý, bez úsilí je to zdroj dopaminu, včetně třeba porna, jo, to je jeden, jeden z nejpovrchnějších přísunů dopaminu bez úsilí. A tím pádem se ten organismus stává jednak závislým na dopaminu a jednak se otupuje jeho reaktivnost na ten dopamin. To znamená, je to jako závislák klasicky. Jo, potřebuju víc a víc, abych dostal tu správnou odezvu, kterou chci, to znamená nějaký jako pocit, jo, to chci, to chci dál víc, víc, víc. Jo, takže je to, je to dost problematický a má to dosah a hloubku až do právě takovýchto úrovní, vlastně naš, našeho vnitřního neurohormonálního zázemí pozadí a myslím si, že bychom jako lidé měli jaksi zkusit se na to podívat, co to opravdu s námi dělá a začít, začít s tím něco dělat no. Mě teda zaujalo, ale přiznám se, že nejsem první, od koho to slyším a to je právě ta erotika a to porno a mám pocit, že možná se stává takovým malým trendem, možná by bylo dobře, kdyby se to rozšířilo, to, že právě někteří lidé už ho přestávají vlastně sledovat, právě protože si uvědomili to, jak to působí na tu jejich mysl a jak potom vlastně ten reálný prožitek toho, když s tím mužem nebo s tou ženou skutečně jsou v tom reálu, ovlivňuje to, že mají prostě nakoukáno z domu to, co potom dost často se jim třeba ani nikdy nesplní a vlastně snižuje to, to jejich nějaký pohled na ten skutečný akt toho konkrétního vlastně sepětí těch dvou těl. Tak nevím, myslím, že ještě nějakým způsobem doplníš, nebo jak se koukáš na to ty? Ale jako nechci tady žádným způsobem si hrát na nějaký Mirka Dušina, jo, že bych se nikdy nepodíval na, na nějaký takovýto žádr. Nicméně měli bychom být v tom vědomí, neměla by to být kompenzace. V momentě, když se na to budu dívat a každý večer a nebo několikrát za den, jo, když to přeženu do nějakého extrému, tak bych měl zapřemýšlet, proč mě to vlastně táhne k tomuto místo nějakého třeba místo nějaké snahy o žít to v reálu, v reálném životě. Takže měli bychom si být vědomi, co ty naše konání, co, naše, co to naše chování, vlastně čeho to je důsledkem. Třeba nějaké neschopnosti navázat vztah a proč nejsem schopen navázat vztah. A už se jde víc a víc do větší hloubky, yes. ale každopádně je jisté je jedno, že, že je to vlastně zabiják, zabiják mimo jiné i pro muže testosteron, zabiják z dlouhodobého hlediska toho dopaminu. To znamená, že pak ten reálný prožitek už je třeba uh, takový jako právě povrchnější, nezajímavý a co si budeme nalhávat, což to potom může být zásadní potíž v té intimitě a vztazích, které hrajou zásadní roli i pro naše zdraví, protože ta vlastně ta spokojená mimo jiné intimita a vztahy uh, hrají významnou roli, protože u těch pravých vztahů, u těch hlubokých vztahů uh, vlastně dochází k tomu, a uvolňování těch zdravých prospěšných látek, endorfinu a dalších dopaminu právě ale v té zdravé podobě. A, a to je něco, co se ukazuje, že je významně jaksi zdravě, zdraví prospěšné, zdravé vztahy. V rámci zdravých vztahů je důležitá komunikace. My jsme tady to téma řešili teď nedávno také s paní Rehulkou, která je vlastně vztahová poradkyně. Ta byla pro změnu nejsledovanější a nejposlouchanější na našich audio platformách Spotify a Apple Podcastu, ale tělo s náma vlastně taky nějakou mírou komunikuje. A já se možná zeptám na to, jaké jsou ty nejčastější projevy komunikace těla směrem k nám. To, co pozoruju za poslední dobu, tak nejčastější komunikace je nedostatek energie. Jo, protože to tělo ti zprostředkovává ten prožitek života, který my každý jsme schopni nějak ohodnotit. Ty můžeš říct dneska, jak jsi prožil ten den, jaký měl myšlenky, emoce, jak se cítil po těle, kolik jsi měl energie, jak tě to bavilo, co tě kde píchalo, bolelo, táhlo. Vlastně jsi schopen ten prožitek nějak subjektivně popsat. A to, co pozoruju u lidí, je, že vlastně to, co se jim nejhůř daří poslední dobou, je udržet si jako dostatečnou míru životní energie. Což to tělo zprostředkuje v prvé řadě nějakou formou únavy, už třeba po ránu dost často, dohání se to pak cukrem nebo nějakýma stimulantama typu kofeinu a tak dále což asi zná většina lidí. Já nejsem, nemám nic proti zeleným černým čajům kávičce, nicméně zase a měli bychom sami sebe jak si být schopni realisticky ohodnotit, jak, s jakou životní energií a žijeme, a na základě toho případně přehodnotit některé svoje postoje či návyky. Takže nejčastější z mého pohledu signál, který tělo dnes dává a u kterého bychom měli spozornit, je únava. Což je promiň, Aha. což neznamená, že někdy nebudu jednou za čas nemocný jo? A, a unavený, jo? jak jsme se bavili s tou nemocí. Jo? Jednou za čas, nebo nějaká unava po nějakém výkonu nebo něco. Zase bavíme se o dlouhodobosti o nějaké chronické unavě, kdy chronicky dlouhodobě jsem na nějaké nízké úrovni životní energie, čili vyšší unavě. Jo? Ne, neznamená to, že když mám náročnější týden nebo projekt, že nemůžu být unavený, můžu samozřejmě. Já jsem se chtěl jenom doptat, jestli máš pocit, že lidé umí vlastně naslouchat těmto signálům svého těla. No, často dost pozdě. Často dost pozdě, což vlastně znamená, když se zmínil tu únavu, často se to přebije. Přebije se to právě nějakými stimulanty, a, a, a někdy zkouší to přebít ta hlava, že chce je dál. A vlastně to, kdy ten člověk přestane přehlížet ty symptomy ty projevy těla to svoje tělo většinou bohužel je, až když tělo onemocní. Protože v ten okamžik ten člověk spozorní a řekne, Ježíš Maria, ono se to rozbilo. Jak je to možné? Doteď jsem byl výborný. Jo, a teď jsem se rozbil, tak prostě to odnesu to tělo doktorovi, on ho zpráví. No, takhle to, jak si z dlouhodobého hlediska úplně fungovat nemůže. Tělo by spozorně trochu dřív a když už to tělo projeví nějakou nemoc nebo nějaký symptomy, signály, tak bychom měli právě zauvažovat, co to hovoří o nás. Dá se teda říct, že lidé vlastně berou zdraví jako takovou samozřejmost? Než ho ztratí. Což je škoda, protože právě jak jsem tam zmínil, dát pozornost svému zdraví teď, nebo dáš, dáš potom té nemoci, tak to je přesně ono. Jo, nebrat to jako samozřejmost, právě z toho důvodu, že to žádná samozřejmost není, právě proto, že ty statistiky ukazují, že dřív nebo později se ta nemoc objeví. Tak proč čekat na tu nemoc, chronickou, myšlenou? Proč nezačít něco dělat teď pro své zdraví? Trofil bys si odhadnout, kolik lidí třeba investuje čas nebo případně i peníze do svého zdraví? To je fakt, by byl jenom takový jako pocitový odhad, že to je v řádech procent. Jo, že, že, já bych si třeba tak jako ty byl 5%, ale je to opravdu jenom pocitový odhad. A co si teda představit vlastně pod touto investicí do sebe sama, do toho svého zdraví? No tím, že dám sám sobě hodnotu a prioritu. Jo, když se podívají lidi na to, k čemu dávají pozornost, dávají pozornost ven, rodině, práci a tak dále, řeknou, to jinak nejde, já mám spoustu práce, já mám rodinu, já to chápu naprosto, Taky to znám, že mě to někdy strhne, ten levnější svět, a zapomenu trochu na sebe, a okamžitě to moje tělo mi to dá najevo. Takže je to jednoduché, je to v prvé řadě věnovat pozornost sobě. A s tou pozorností jde ruku v ruce čas. A teď je to dvě minuty za den, pět minut za den, deset minut za den, dvacet minut za den. Ukazuje se, že když se začne absolutně pomalu, absolutně klidně pomalu, má každý dvě minuty za den. Na sebe dát si pozornost ve smyslu třeba si sednout a třeba si prodýchnout, dát si vědomých pár nádechů, výdechů a říct si, jak se vlastně cítí, jak se má. Asi každý má tuhle možnost. Takže je to jenom o tom chtít, je to jenom o tom se rozhodnout a začít si právě pomaličku věnovat čas pro sebe. Já bych se ještě zeptal na jednu lidskou schopnost a to je intuice co ta nám vlastně dokáže prozradit opět o sobě samotném a o našem těle? Tak intuice je taková zajímavá syntéza našich dosavadních vědomostí, zkušeností, přesahů, souvislostí, které nechceme jako jenom aktuálně vymyslet tou hlavou zase. Jo, má, intuice má hodně blízko ke stavu alfa, jak jsem o něm hovořil, že se sklidníme, že se sklidníme v té přírodě například nebo při vědomém dýchání intuice má velmi blízko ke stavu flow, jak jsme o něm hovořili. A má úžasný potenciál nám, nám zprostředkovat naši pravdu. Jo, bude, nám bude ščelit nějakýmu rozhodnutí. Má mít doleva nebo doprava a v průběhu třeba posledních let si dobeme představit, že těch křižovatek bylo poměrně dost, kterým jsme čelili a každý jim bude čelit i nadále. A tak první, co se lidem zapne rozum, hlava, začnou dávat si pro a proti, někdo si něco zjistí, někdo si nezjistí nic a spolehne na nějaký autority, který mu to teda řeknou, co má dělat, Je hmm. to zná odezdá tu zodpovědnost zase. Jsou různý mody. Z mého pohledu zachovat si ten zdravý selský rozum a sklidnit mysl a nechat chviličku jak si tu možnost navnímat Spojit se s tou vnitřní intuicí za, za tím rozvětým a, rozumem, za tou myslí, může být často výhodné, protože a, právě ten rozum nedokáže, to už řekl Albert Einstein, jo, že představivost je mnohem silnější než, než vědomosti, jo, protože ta představivost nemá omezení, nemá hranice. A dává věci do souvislostí, který rozum neumí prostě dát. Rozum pracuje jenom s tím, co v danou chvíli považuje za nějaký, jakože fakta, ale to, že ty fakta nemusí být ta pravda pro něho, to už vlastně vyhodnotit neumí, ale intuice to umí. Takže já bych velmi doporučoval lidem, aby trénovali svoji intuici na malých věcech, jo, jenom, jenom sklidnili trošku svoji mysl, třeba si udělali pár nádechů, výdechů a navnímali, jak si někde za tou myslí, jak to vlastně cítí. Jestli tam je nějaký, nějaká hlubší jako forma odpovědi, která by jim zprostředkovala nějaký pro ně a zdravý rozhodnutí. Ty se spoleháš na svou intuici? Prakticky už absolutně, protože jsem zjistil, že ten rozum je úžasný nástroj, a je to úžasný sluha, ale velmi z mýho pohledu špatný pán. A já si myslím, že právě ta dnešní společnost která dosáhla vysoké míry technologického pokroku, tak ji ujíždí vlak právě z důvodu toho nevnímání přesahu. My jsme, já jsem nedávno měl možnost vidět film Civilizace pana Miroslava Bárty, egyptologa, a pana Petra Horkého, dokumentaristy a, a cestovatele. A oni vlastně zkoumali a tím filmem ukazují, na jakých principech vlastně vznikají a rostou civilizace a na jakých padají a my jsme podle mě teďka na té křižovatce, kdy ten, ten, ta přemíra toho, toho té racionality, toho rozumu, toho ega nás vyšvihla do toho technologického píku a stejně tyhle věci mohou způsobit náš pád, což si myslím, že teďka tak jakoby se částečně děje, že jsme vlastně dosáhli toho píku a teď je cítit z mnoha směrů vlastně, že jsme před propastí. Já jsem ten dokument taky viděl. To jsem na něm taky, na telefonu, na promítání. Bylo to hodně zajímavé, musím říct, tak dost se člověk u něho zamyslel. Rozhodně nevím, jestli se to dá pustit někde na internetu, ale pokud je, tak rozhodně můžu důvodit. Myslím, že se dá pořídit na YouTube, ale nejsem si jistý, jak to mají, protože zatím to nemají úplně ještě klasicky veřejně přístupný. Onzo, my budeme v našem povídání pokračovat, jenom hrajeme naše diváky a posluchače na platformu Hero Hero, kde nás konec konců můžete i podpořit. Takže pokud chcete poslouchat i nadále bonusovou část našeho rozhovoru, tak nás nasledujte tam. No a my se můžeme volně <laughs> posunout k pokračování. Já, když jsem měl ten syndrom hodného chlapce, kde jsem chtěl, aby mě každý miloval a, a chtěl jsem se každému zavidět, či nikoho nesklamat. Že ten mainstream je špatně, medicína je špatně, doktory jsou špatní, o tom to vůbec není. A hned za komfortní zónou je zóna strachu. Až za ní je zóna učení. To znamená, aby se posouval v životě, čili vystupoval ze své komfortní zóny, tak musíš přejít přes zónu strachu. Skrývá se vlastně dost často to, to nejhezčí právě za hranicí té komfortní zóny? Ano. Pro mě úspěch je, když já se vyvíjím v čase, což v mém případě třeba znamená umět. Lidi i nastrat, dovolit si to. Věřím tomu, že, že organismus má schopnost se uzdravit. Prakticky z čehokoliv. Každopádně u nemocného člověka to není záruka, že se uzdraví. Jo? To není rovnítko. Ten svůj perfekcionismus a touhu po dokonalosti už jsem si taky zpracoval na nějakou míru, že to nejde. Že my jsme vlastně dokonalí v té nedokonalosti. V prosinci jsem rušil přednášku Umění být zdrav pro nemoc.